V těchto dnech přichází opět na trh kniha oblíbené autorky Jarmily Mandžukové Co nám chybí, když. Využili jsme příležitosti křtu, abychom se zeptali paní autorky, proč podle jejího názoru právě tato kniha má takový úspěch a zda je to jedna z těch třech, aby nám přiblížila, není to kniha, ale projekt. Tak já první knihu na podobné téma s názvem Co jíst když jsem napsala v roce 2001 a vzhledem k tomu, že tato kniha měla veliký úspěch, prodalo se do dnešních dnů asi 30 000 výtisků, tak jsem o 4 roky později napsala volné pokračování Co pít když a vlastně tuhletu řadu jsme dovršili s panem nakladatelem Proškem na KTSV Start knihou Co nám chybí. Když. Ano. Tato kniha tedy vychází už v několikátém výtisku. V čem spočívá její oblíbenost, podle vás? Já se domnívám, že tato kniha teda pojednává, nebo takhle, ta kniha dává vlastně otázku, co nám chybí, když. A odpovědí je, jak můžeme pomoci vitaminů, minerálů a dalších látek si pomoci buď posílit svoji odolnost organismu, anebo pomoci si v určité nemoci. Těch nemocí v této knize, takových těch nejběžnějších nemocí je asi 80 a já jsem se snažila, kromě toho, že tam čtenář najde odpověď na ty vitamíny a minerály, které potřebuje, tak jsem do knihy zapracovala i potraviny, co by vlastně na tom talíři měl mít, co by naopak neměl moc konzumovat, aby se jeho potíže nebo zdravotní problémy nezhoršily. A přidala jsem i léčivé bylinky, přidala jsem i svoje osobní rady a různé tipy a praktické návody. Ano, a mohou se čtenáři těšit na jiné pokračování nebo další volné pokračování této, už se dá říct, z řady? Já se přiznám, že zatím o tom s panem nakladatelem neuvažujeme, takže zatím to je opravdu velmi, velmi otevřená otázka, uvidíme. Ale kdo ví, děkujeme. Ale kdo ví. Děkujeme a přejeme knize hodně čtenářů. Děkuji také, naschánou. Naschánou. A jsem moc rád, že jste na dnešním programiádu přišli a přišli se podělit o své radosti nad knihou paní Mandžukové nebo na další její vlastně tvorbou, o té těch knih je opravdu hodně. Kdyby to šlo, tak bych každému, kdo si koupí nějakou moji knihu, osobně poděkovala, ale vzhledem k tomu, že to nejde, takže aspoň děkuji vám všem, nejen teda, že si kupujete moje knihy, co doufám teda, ale také děkuji za to, že jste přišli a přeji vám hezký zbytek dne a mějte se prýma a hlavně hodně zdraví.